Hello? Slyšíme se? Čau, čau. Slyšíme. Pohoda. Hele, klidně mi pošli friend request na Discord sem, jestli můžeš. Máš to tam? Kouknu na to, jako ve zprávách, přívej. Na Discord jsem ti poslal friend request. Jo takhle, já jsem do BSK. Jo takhle, aha. To nevím, jak se dělá, kámo. Řekne nějakou z chatu a zkusíme pušnout litr, jo? Na nějakým brawlerovi. A dobrý, ještě jsem neumřel. To je hlavní, no, protože máš všichni gemy. Zkusím ten hyper něco udělat. Dobrý, ber a pojď. Nemají šanci, braň to, kámo, Ems. Bacha, surč. Právě. Dobrý. Ok, aspoň to má všechno ty. Tady schovám za turetku. Jo, jen tam zůstaň, mi to nestíhaj. Jen tam zůstaň. Dobrý. Není šance, kámo, není šance. No má Star Player, se vidíš? Star Player, tyjo, my jsme nejlepší normálně. Jedem teďka do Polska na turnaj, zítra. Do Polska? Jo. Jak to funguje, jak se tam kvalifikuješ? No, to byl normálně na Playzone event a top 2 týmy z Česka jedou jenom. Aha. A jak to si nejsi na mečer kvalifikovaný? No, protože se to nějak nepovedlo. A jo, a takhle, jako já myslím... Kluci nebyli doma totiž a jsme si nevolali jsme a nebylo to prostě ono. Bacha na to, Morty se pojď dozadu, nebude desátek. Tam se hraje to, tam se hraje jakoby o nějaký prize pool, jo, v Polsku. Jo, já nevím kolik přesně, ale myslím, že nějakých 50 000 tam je. Kukos, to je dobrý. Musíme víc makat. Yes. Hej, zase Star Player, kámo, viděl jsi to? Viděl Let's jsem to, go. Tam to byla teda první hra, jo, počítej to. Mají kdo to počítá, chat počítej to. My se musíme soustředit. Nesmíme prohrát. Ale mám ho. Je, to je škoda. A to ještě můžeme dát úplně v pohodě. Jsou tady, mám tam prostě naběhnu a budu to spamovat. Plus minus. Mám ho, jednoho. To máte, ne? Dobrý, máme. Neberte všechno. Dobrý, máme tady všechno. To je nádherná práce. Mám ho. Mám se za turetku. Mr. P. Máme. Kámo, hezky. To jakoby trvá, než můžeš dát nějakého brawlera na turnajích. Vždycky 14 dní, to je od vydání. Jo? Takže třeba Kenji se nemohl hrát 14 dní a stejně ho nebyli schopni nerfnout. No tak jim to trvá díl, no, než to nerfnou, já vůbec nevím, ale vždycky je to 14 dní, ať už je to slabý nebo silný. Jo. Yes, klidně ho teďka slow jen tak na random, kdyby tam byla ta Sandy, přesně takhle, no. To si mě zabila, ale dobrý, máme to. Teďka je tady jiný slav někde, ale už. Jo, to máme. Kámo, no, 5 vinů za sebou jsme dali, to je neuvěřitelný. Bacha, jo, tady tvůj nepřítel hlavní. Jo, bu. Jak se to skloňuje? Prostě bow. Ale spíš ty jeho miny jsou tvůj nepřítel. Počkej, já to tady obouchnu pro jistotu. Já se ho musím rovnou zahrát. Ještě tam je jedno nahoře, tak nechoď úplně nahoře. Já už tam nejdu, já už se radši nepohybuju z mýho přirozeného prostředí tady. Hele. No, jako naše Sandy. nejsem jedinej. Teďka se spawne game zase na naší straně, takže vůbec nemusíme chodit dopředu. Ne! Dobrý, už jsem myslel, že jsem mrtvej. Nice, pěkně. Ty on se zase stanul, jestli umře. No. Prostě tady jeho je to nepřítel stejný jak můj. Já ho úplně chápu, tu Sandy. No, teď už to není možnost. Ne, už nemůžeme prohrát. Kámo, Bow je prostě hlavní nepřítel, ten mi chce přerušit to, abych dal 1000 trofejí. To hraje s nějakým profi hráčem, no, jakoby v Brawl Stars asi nejsou profi hráči, ne? Poloprofi, jakože. Něco ti to vydělá, ale nemůže vidět to, nebo jsou úplně profi hráči, co se živí jenom hraním Brawl Stars? Tak já jsem poloprofi, ale světově jsou profi, no. Jo? Jo.
Mají prostě, že hrajou třeba za to SK Gaming, jak byl teď ten šampionát, tak ty se prostě jim živí, že jo? Jo, ale většinou to mají, víš co, tak ty když hraješ už na těchto velkých akcích, tak jsi známý, takže většinou Jo, takže mají content k tomu streamou nebo tak. Tajem seber to, kámo, nesmíme prohrát. Nemůžu to sebrat, já mě zabije za vteřinu. To jsme asi mrtví, co? Tady musela potát naše PMA, to se nepovedlo úplně. Počkej, to umře! Neumře, jo. Mami! Jdem. Mám hyper, ale potřebuji 14 vteřin. Pem. Točí ten Kenji, no, ale to bude, střílej tam, on se tam spawne. Pojď, pěkně, pojď tam tu turetu jenom ještě. Kamu! Viděli jste to? Ty kokos! Tak to bylo neuvěřitelný. Ty jsi blázen normálně. To měli vyhrát s tímhle kombem, to je pěkný pokaz. Ty kokos, hezky! Ještě jsem netrefil ani náboj, jsem nějaký nervózní asi. Neva. Jo, už, hele, už. Nice. Jsem měl totiž ty první 3 byly slepý. No tak to chápu, ale bacha je tam furt Mortis, jo. No. Střuje tady, divokej. Yes! Jdu nahánět toho Mortise. A nahání tě Stu, ale mám ho. Ten může, to mi jedno, ale... Dobrý. Good. No, máme skoro už. Mám ho! Nice. Pojď jdem tam dojdi, proto zapni hyper a pojď jdem. Jdu. Já jsem si dám turetku. Máme. Kámo, pojď, 1000. Bacha, Mortis. Dobrý, máme. Nice. Kámo, 5, 4, 3, 2, 1, let's go! Máme to, díky kámo. A můžete se pojít nahoře, máte team kód. Co je nejlepší brawler na 1v1 třeba? Nebo jako takhle na solo? To tam hrát určitě Kenji, protože se tam hrá... Tak to nemám. Možná Bass se hraje, ty se hodně týmujou vždycky bazové, Gale. Edgar, ne, res Edgar. No, můžeš si říct jako Edgar. Ne, nemůžu, to by mě pálily ruce, to nemůžu. Já budu vtipnej, jo. Ty kráso, kolik je tady těch Kenjiů? Co to je? Kámo, však tam bylo 10 Kenji. Morek, kámo, tady hrál s náma. Jo, já jsem koukal, že tam je pár lidí, co hrálo s náma, no. Ještě nikdo neumřel, jako jo? No, jeden už jo. Vši, tak vy to jak ale tryhardíte. Marku, říkám ti... všichni chtějí se mnou týmovat. Marku, říkám ti, jestli mě zabiješ, už tě nikdy nevemu do 3. Musím si to rád vždy pamatovat. Jak na toho smutnýho smajlíka. Já si dělám srandu. Jako mě taky nechávají, no, z nějakého důvodu. A tady já chodím a existuju. No to nejde, to se furt healuje! Dobrý. Kámo, chudák Morek, já jsem úplně to... Jak na toho smutnýho smajlíka. Kámo, to jak tam lítá. Já nevím, co je proti mě ještě, ježiš, to Perla nezabiju asi. No víš, máš 9, ne? No jo, ale mě... A Morek je proti tobě. GG. No, dobrý. Dobro. Já myslím, že dneska jsem Brawl Stars vyčerpal. No tak jo, hele, díky za hry, díky za potáhačku. Díky za friendly battle. Měj se krásně, zase někdy určitě uslyšíme a uvidíme se teda na MČR. Zatím čau. Čau, mějte se, čet.